Zdravím vás všechny. Dlouho tu nebyla nějaká pořádně velká týmovka. A parta se sešla. Čili máme tady 4v4 na aréně. Did you mean fifth player? To, co vám teda mohlo tady ujít, že já jsem zapomněl, všechno pozapínat. Tak tady byla taková pauzička, kde jsme se bavili o tom, že oni měli hned od první sekundy pauzu a pak se tam objevil nějaký spektátor, tak jsme si dělali srandu, že jim přišel kouč. Tomu jenom k tomu okolo, jak byste ještě tak tady, that's not ours. Takže tak, no. Srandičky, srandičky za začátek. Ale chytré oči a hlavičky si všimly, co pak to hrajeme. Hrajeme arénu. Po dlouhý, dlouhý době jsme teda šli do arény. Řekněme, že se nám nechtělo zase dostat výklep na Arábce, tak jsme zkusili nechat otevřenou arénu a samozřejmě padla. Což musel být teda Venom. Možná i zajde jako strašně rádi, no, plafík, něco procentně. Kluci jí moc nemusí, tak ji právě nehráváme. Ale dost kolem toho. Máme tu teda, začneme asi od nepřítele. Corrupted Command, hezký. Tak ten jako modrý má Khmery. Můžeme je nebezpečný. Dále je tu Altar Khan. Líbí se mi teda, že je to možná je takový nějaký roleplay. Zelený teda Mongol. Dále Diris. Adam. Za Etiopii jako Tyrkisový a Jeremy the Black. Tak ten jako šedý. Než můžeme říct černý. Tak ten hraje jako Burgundy. No zajímavý. Možná jestli nechtěli být naopak. Ten Etiopiec by mohl být možná vepředu. Burgundian vzadu, aby mohl boomit a jet eko. To je na poketa. Ne, vždycky je ve zvyku třeba jít nějaký dropík. Nějakou agresi. Takhle, no. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Řekl slepý. Pak tu máme našeho hrdinu Fluffyho za Litvu. Za ním je Venom. S Teutonama. Pělový. A za mnou já mám Zajdu s Peršanem a já jsem byl zbabilej, ale ne, prostě jsem si vzal civku, kterou většinou hrávám na té aréně, buď Čechy nebo právě Turky. Je to prostě taková meta civka na to. Takže jsem šel do Turků, svých oblíbených. A jediné, co tam teda zbývá už teď jenom, nechat se překvapit, co se bude dít, a to posunu. Máme to pěkně na pořádnou rychlost a rozjedeme to. Stejně budeme mít dost času, kde se nejspíš čekat až do Castle Age. A pak se teprve něco bude dít. Ta arena má prostě v tom jako výhodu, no. Dejme tomu. Ale čím víš jste, tak už je to spíše o tom, že je důležité umět ten build order. Mě to zahrát. No, asi přijdu za chvilku o skauta, nebo dokonce po mě rovnou oba. Celá pěkná spolupráce od protivníků. Ne tedy velká skautí řeš, ale vyhrávají to bohužel oponenti. Tři jedna, no, nám dali. Tři jedna. Já jsem říct, že jako docela dobrý, že se mi, ale jo, poměrně jo, docela se mi podařilo ten fast castle. A no, budu tam 15 něco, no, ale tak na mě to jde, na mě je to docela dobrý výkon. U oponentů je to třeba ale moc hezký, Khmer ten ve Sloveně no, vlastně šetřil. Udělal víc farem a našetřil na to dřív. Ty kméři jsou tady rychlí.
Možná škoda, že si nešel ten kmer pro ten hrad. Si budeme, jako je to silný, neříkám nic. Tady hnedka by byla dírka a kupnu základny. Ten jeden sludník by to pěkně rychle ukončil. Ale nestalo se, díky bohu. Ten, co tohle to za strategie, jakože, oh, pomoc, pomoc. On mi ťukl do brány. A nevím, jestli mě chce jenom rozhazovat, jakože něco bude, něco chystá. Já jsem si teda furt myslel, že půjde na mě nějaká drop. Už jenom tím, jak je rychle v kástu, říkám, tam bude něco s hradem. Je tu kmer navíc, jo, čekal jsem, že půjde ty slony, proč ne? Ale nakonec nic takového neděje. U Mongola vlastně taky nic takového. Nikdo asi nejde vyloženě hrát. Etiopiec má docela na kameni, ale ne tolik. Možná Etiopiec si půjde castlu. Ale asi ne drop, jako na Phuketu pochybuji, že poběží s dropem. Ale překvapit může, neříkám nic. Já jsem ale šel do castlu s hraďkem. Takže udělat se nějakou obranu, nějakou defenzivu. Jsem připravený spíš se bránit. Siege a tím, že se vlastně nic neděje, já, můj plán bylo jít do impu. Samozřejmě s nějakým drobným ekem, mít ekonomiku trošku našláplou, mezi tím zajda boomí. Kluci taky se pokoušej. Etiopiec, no, už tam nahazuje ty tisíčka. Čili taky takový pozvolný boom. Kdežto kmer, nic moc. Máme dvě stáje, ten půjde rovnou do nějaký asi armády. Nějaký jednotky. Už vědějí o tom, že mám hrát doma. A jakoby mohl bych do impu, spíš ale bohužel mít na to surky, že? Chtěl by to na to mít surky. Takže já ne jako 22. nebo 20. minuta imp se nekoná. Ale připraveno na to něco mám. Půjdu si pro reliky. Pár jančářů. Možná jsem mohl zkusit, to je pravda, no. Udělat 5 jaňků, 2 petardy a zkusit jít dovnitř, že... Já to samozřejmě vědět nemůžu. Ale 5 jaňků by asi neporazilo nějakých třeba 6 knightů. Bávám se, že asi ne, kdyby to nevyšlo. Lafis dělá taky obranný hrad doma. Naše pokrytí boomí. Zajdá moc hezky. Čtvrtý tísko dokonce. Bude perský boom jak prase. Burgunian ale taky. No je to taková boomící teda hra. Teď už vím, že oponent jede rytíře. Už tu za chvilku bude pořádná halda rytířů. Pocket, zelený, mongol. Tak ten jde do CAček. Říkám, že tu pobíhá, hlídá reliky, bere reliky. Proč ne? Jo, to je asi rozumný. Určitě. Já přidávám další lumbercamp, abych trošku zefektivnil svoji ekonomiku. No zatím to vypadá celkem dobře. Hol to bude jako impová hra, přemýšlím, že to ještě pošoupnu. Zatím se nic velkou neděje. Všichni tak nějak něco sbíráme, kontrolujeme mapu. A nic strašného se neděje. Čel docela na jistotku, mi přijde, že si všiml, že zmizela ta relika, jak to byly prozkoumaný. Tak rovnou šli jakoby před moje brány, aby to odchytli. Dařilo se jim pěkně. To se jim povedlo. No, teď je otázka, co teď, že? Co teď, milí přátelé? No, za chvilku budu mít na imp, aspoň že tak, ale mohlo to být určitě rozlepší. Mohlo to být o dost lepší. No, Fluffy taky, tisíčka, jsem jediný, co tíská s modrým teda. Co se na ty tíská docela vybod. Mě zajímalo, co plánuju, jako čím se chtěli dostat. Se chtěli dostat jako k nám, nebo co plánujou, jo. Ondrej jde teda útočit na Zajdu. A ten si to snadno nějak volne. Tam myslím si, že to nemá ani vůbec šanci.
takhle nějak vyjít. Já už připravuju ty rančky, impuju, začínám dělat upgradey a tak dál. Držím se furt toho, že budu mít HCčka. Zajda, ten půjde ty rytíře. Půjde do Savara. A chlapci, předpokládám, no, uvidíme. Takový dvě poměrně silný kavcivky. Ten to ještě může jet. Tyhle ty, že jo. Pěšáky, HCčka. Určitě jsme zajímavě zvolili civky. Jo, já jsem tam vykal zajdovi, že tam má skautíka. Trochu tam zavázel. No, zas takový velký náskok nebudu mít. Minutu a tři čtvrtě třeba nad modrým. Nic moc teda, nic moc. Celkově taková zajímavá, až jako netradiční hra. Konec se probůrali trochu k Zaidovi. Jeden monk nespřežeří, ale všechno. Ta stále je tam pěkně dobře umístěná. Jde OK. Jo, 25 minut a nikde se neutočí, nikdo neskoušel dávat hra dopředu. Zajímavý. Jednou nám pomáhá se skauty a dvěma monky. Já mám imp a hnedka tam cvakám, že jo. Triple rančka. Bombardu už tvořím. A jde se na ty HCčka, tím, že Turci to produkou rychlejš. Mají na jejich víc HPček, tak se to docela vyplatí. Akorát je teda problémem. Cílej pomalejš. A tady ten mix, no budu to mít těžký, pokud Zajda nebude mít dost jednotek. Ale už venku dělá produkce. To je vždycky velká výhoda. Asi zajímavý nápad stavět z těch domečků takhle tu volu. Aspoň nějaká drobná vola pro trade. Tím, že jsem v impu a už vlastně nepotřebuji kam postupovat, říkám si, že by bylo dobrý nakonec i rozjet ty tisíčka, podpořit tu ekonomikou, jakož nemám dobrý timing a nemuselo by mi to vyjít. Potřebuju se nějak zajistit. No a ze strany Burgundia na to vypadá, že budou taky nějaký HCčka, jako dělá se chemie, rančky, tak budou HC. Než to od kluků, přemýšlím, že něco pojede Venom, Baraxa. Tak asi pěchota. Kouknu ještě na upgradey, nevidíme u Venoma teda nic z toho. Tisíčko venku. Jo, už mám připravenou jako armádu. Je to prostě fakt pomalá ekonomická hra, ale teď už se začne bojovat. Snad se neusli. No a jde se do toho. Jo, tady ten trošku to úskalí. Vidíte se na ten velký rozdíl. Nemůžu to úplně vyhrát, on kdyby se do toho rovnou pustil, aby mě asi vymazal, no teď je to ještě horší. Máme stejný počty, ale ty rytíři jsou dost lepší. O dost lepší. Profidělá hrát vepředu. Produkujeme lejtise, proč ne? Tak nějaká střela, nějaký... No a pod tím radem bych to mohl mít dobrý, když si pokryju tu bombardu. Zatím se to dá, zatím se to asi dá řešit. Za chvilku je i Zajda v impu. Venom už tam taky bude. Plafík taky. Dá se to docela pěkně. Co se týče tady po ekonomiky i armády, tak bychom na to měli být líp. I tak, no, na naší straně to nebude jednoduchý. A opravdu ano, jsou to HCčka, dokonce s tím bonus atakem, který mají Burgundy. Ale i tak, nespolíhá jenom na HCčka, dělá se tu paladin. Ten nechtěl nechat nic náhodě. Vzadu už jsou arbové od Etiopijce a nějaký pajky.
se z toho nechceme úplně jako zbláznit, takže rozhodli jsme se zajdout do útoku. K tomu za chvilku doběnou upgradey, tak jenom prudíme, odstřelujeme, provokujeme. Poště máme dobrý, já díky těm bombardám budu schopnej se dostat dovnitř do báze tomu Khmerovi. Záleží, kdo bude šikovně volovat. Už je to jenom o tom držet ty jednotky pospolu kolem sebe a hlídat si je. Zatím se u kluků nebojuje, tak zůstaneme zde. Brána zbořena a za chviličku bychom mohli snad i skrz. Tím, že jsou ty budovy ještě takhle na to nalepený, je to nepříjemný, špatně se skrz to dostává. Ale zatím máme čas, zatím je čas. Jenom si ohlídat, no, ten síč. Já jsem se snad rozhodl, že napřed zbořím ten hráč, že by se mohlo i těma jednotkama střílet a sekat právě do těch hradeb, kdybychom si to urychlili trochu. A hnedka už tu jsou teda HTčka spolu s paladinama. Etiopie se ještě do toho nepřidává, ale nevadí, no. To tu spíš tady takový likvidace siege. Zajdově za chvilku dojede ten Savar, což je super. Potřebujeme. Hrad padne, divím se, že neopravuje ten hrad, jako mohl by nás dostatečně zdržet na to, aby Mongol namasil armádu, takhle zbytečně bych řekl, až jako přijde po ten hrad. Pěkně se to podařilo bloknout ty jednotky, zároveň i za pomoci tady Zajdy. I tak no, bohužel CAčka jsou stále v boji a likvidují moje bombardy. Hrad je tedy zachráněn, to bylo na jednu ránu, škoda. Ale tak za chvilku vyjede další, dokonce už je na cestě, ráda. Nevím, jestli ten hrad kluci udržej, snaží se odtrebovávat teda ty bombardy. Nějaký trefy tam jsou, přece jenom. Doufejme, doufejme, že chlapcům se zadaří. Elit Mangudai. A už se do toho přechází. Takže udělal nějaký CAčka, který asi nebude upgradeovat ani na heavy. A přechází na Mangudajce. Tak dva hrady už jsou docela efektivní na produkci. Nakonec do oprav teda šel Khmer, ale jak já tam převedu víc těch bombat kanonů, tak si myslím, že to stejně neopravuje. Dokonce i trap jsem si přitáhl pro jistotu. To je rozumný. Zajda se pouští do útoku. Věří, že ti obrněný kluci to budou dobře zvládat. No Zajda má teda to opravdu krásnou kupu, jako zakukuje vlastně úplně už teď je na full popce. No jo, ta moje večerní mluva. To je otřesné. No tohle by se mohlo povedařit, jo. Myslím, že trebem nakonec si tady dělal dírku bokem, že bych odvedl pozornost trochu. No to už musí zbořit, ne. Vem ho. Hrad je dole, naštěstí. Já za chvilku půjdu za Zajdou. Tady máme teda 60 HCček, což je dobrý. No ale tak. Pěkný boj, hodně pěkný boj. Lidově se hodně daří tohleto mu hrát, moc pěkný, moc pěkný. Posilit speme se a já jdu rychle pomoct teda Zajdovi s těma svýma kanonýrama. Zajda utvoří nádherný vlastně štít, jo, potankuje to a my se vrhneme na nepřítele. Přišly nějaký updaty toho Capture Edge a nechci to zakřiknout, ale přijde mi, že je to celý nějaký plynulejší. Můžete se sami v komentářích podělit, jak vám to přijde. Ale za mě to asi OK. Modrému jsme prošli. Ten bere koukám úplně celý eko, skoro celý eko a utíká z zeleného. Už to stahuje. Dokonce jo, už to celkově no, ty vidláky stahuje. My prorážíme a u kluků je to trošku naopak, tam je Fluffy v nouzi, ale díky bohu
Nic horkého zatím. Ale že tu mají opravdu pěkně nepříjemnou armádu. Ne, že ne. Ty arby a ty ACčka. Nic příjemného. Palafík přechází o nejdžery a husáry. Zajímavý nápad. A my mezi tím teda se Zajdou jsme jakoby tlačili a Zajda... Jo, Zajda šel dozad právě tady oponentům. Palafík umazal hradby. Pěkný, no, tady bude dobrý, podle mě, fight. No, hezký, hezký. Pěkně to tady vymazali, kluci společně. Mezi tím, co já se snažím nějak udržet. Nemám úplně nejlepší jednotky, co se týče proti těm Magdalejcům, ale... Na to, jak to tu nebylo úplně nejvhodnější, tak musím jako dodat, že ty HCčka i docela dobře tradily. Jsem tam pár ksavarů vlastně od Zajdy stačí, aby to trochu potankovali a docela to funguje. Nevyhrávám, dostávám celkem na hlavu, ale tím, že tu vlastně bojujeme s dvěma hráčema, tak dobrý a Zajda určitě velice dobře podpořil tady Fluffyho a Venoma. Tím se to hezky otočilo, chlapci můžou pomalu vlastně začít tlačit dál, minimálně zatlačit na ty dva svý oponenty a my se Zajdou zase nabereme síly zde dole a zatlačíme na zeleného, protože modrý už je v podstatě skoro venku. Nechal jsem tu nějaký oddíl, abych zničil i ty produkce, jenom kdyby náhodou nešli třeba nějaký kavalíři nebo husáři dozad, čili nám síť a podobně, nebývá to příjemný. No a zatím teda akorát budeme likvidovat tady oponenty. Z druhé straně se to zase malinko povotáčí, ale tak Zajda tu stále má nějaké jednotky. Jenom přešel na ty paladiny. A není to úplně asi špatný nápad, ty husáři s těma onangerama. Když se Fluffy mu podaří pár dobrých tref, tak si myslím, že to začnou vždycky otáčet. Ne, že ne. A, jen zásah. Ty hleby jsou pěkně nepříjemný v tomhle tom. Ajajaj. Jo, jsem už taky začal přidávat husáry. Tak nějak malinko dochází gold. Rychle zachránit ty, že jo. Moje bombardy. Akorát, nevím, jestli to přežijou dvě možná tak. No, možná ani to ne. Vůbec, nikdo to nepřežije. To zabolí, no. To je hodně zabolí. A zase kvůli čtyřem bombardám zahodil 3/4 armády. To není asi úplně nejlepší trade. Kluku nahoře, jo. Fluffy přechází na skirmy. Ten litevec vlastně má dobrý potenciál v těch skirmech. Oni by měli mít ty, už tak mi obravte, ne pavézy, ale... Teď nevím, jestli asi jo, že to budou oni, že mají ten upgrade na skirma, že jo, že... Ne, že jsou rychlejší, ale pak mají ten upgrade do armoru. Jo, je tu hrát zelenej. Celkově si myslím, že jsme teď momentálně docela na koni. Jeden hráč je jako skoro mimo, ten se musí nějak rozjíždět. Nějak snažně něco udělat. V tom je výhoda teda Kméra, že když se přesune, tak si může hodit farmu kam chce, nemusí tu ekonomiku nějak budovat. Ale stejně no, to nějakou chvilku bude neaktivní s 50 vidlema. To taky moc nevytvoří. Jako nezdělá halby, proč ne? Takže 3 proti 4 je to furt a to nám svědčí, takový boj nám určitě bude svědčit. Parashen Tactics, já mám ten pocit, že jsem tady dělal, že jsem tam nějaký upgradey. Jsem přemýšlel, jestli místo HCček nezačít dělat ty sypáty kafášry. Ale pravda,
Asi ten magnet stejně je sundá jak nic, no. Tím, že se tu objevují ty halby, tak je to asi lepší, no. Plácečko jako dá ten damage do toho magnetice. Když tu bude dost husárů, tak poslouží krásně jako míčil. Asi jo, asi je to nejvhodnější furt dělat ty ACčka. Co se týče tady u chlapců, tak skirmy určitě moc pomůžou. Nakonec vědom teda spíš halbí. Je to znát, no, že dochází zlato. Člověku to potom bere vítr z plachet. Co se týče reliků, tak mi se podařilo ukrást dvě. A Mangu, jo, Mongol, ten má tři. Nevím, jestli jich tu bylo víc. Ještě tak uvidíme. Magnetici budou hodně nepříjemný, protože jo, přejde k trebům a přejde sundávat, no. Hodně nepříjemný a jízdníci. Škoda, no. Škoda, škoda. Celá pěkný hrát tu zajdy. V podstatě jakoby blokuje směr od těch produkcí. Já bych chtěl strašně vidět, doufám, že se Flappy mu podařilo nějaký pěkný shot těma onižrama. To by bylo paráda. To by byla fakt paráda. Ale hele, Zajda našel dírku. On se ho pustil dovnitř, nejspíš jak pronásledoval, že ho Zajda ty mangulejce. Ten Savar, já myslím, že ten Savar má takovou šanci to zabít tady, ne že ne? Asi teda nevyhraju podle těch počtů, ale no i když. Právě kvůli tomu bonusu do těch lučišníků si myslím, že ty Savaři jsou dobrý. Navíc mají velký armor, o jedno větší než paladin. No, dali to, paráda. Zároveň tu už se zkouší sundávat ten hrad. No, ten Mongol je docela v pytli. Teď jsme ho pomalu jistě prorvali. A chlapci na hře krásně držej, nakonec to úplně otočili. A vedovou s Venomem už tu dostatečně tlačí. Flafik má naplno vylepšení skirmy aspoň, nevím, jestli teda ten unikátní tech maj nemaj. Ještě na to kouknu také ke konci. A mám kvůli fakt pocit, že jo, že to jsou ty litevci. No, osobně si myslím, že už pro toho zeleního konečná, zkoušku tady zničím taky asi i tenhle ten hrad. Bychom si otevřeli víc směrů, odkud můžeme tlačit. Dokonce Etiopijci se zde ničí baráčky. Jo, tlačíme. Musárama už jdeme do našich dalších oponentů. Bereme si, co můžeme. Mají třeba velkou výhodu ty teutonské halby. Ten větší armor je fakt jako velká proměna. Ale tady se skirmuje. To je asi hodně blbý nápad. No a co mu asi zbývá? Nemá nejspíš zlato, když divím se ty reliky. Musí docela pumpovat. No a už to přichází. GG. Určitě GG pro ně, ale řekl bych velká škoda. Velká škoda, měli zkoušet určitě nějaký agrese, hráli pasivně, strašně hodně silně na eko a nakonec jsme s lepší spoluprácí, no, je dostali tím agresivnějším stylem hraní. Kluci to krásně nahoře udefovali, i právě potom s pomocí trochu Zajdy, který jim tam poslal pár vln Savarů. Savar for the win. No a nám se podařilo to tady udolat. Nějaký ještě goldík tady ukořistíme. Tady taky ještě potom. No jo, povedlo se nám to naštěstí, jo, ale nebylo to vůbec špatný mix. Třeba ty najti CAčka a držet takhle nepřítele za hradbama. Mít kontrolu té mapy. Ale potom jak už ten Turek jde do toho impu, má přístup k tomu střelnému prachu hned, tak je to dost silný. Co se dá nedělat. Jo,
a jsem dokonce udělal 400, ne, to byl Fluffy, že jo? Jsou Wing husáři. To byl Fluffy 401 husárů a zelený udělal. Již to nebude asi zelený. Udělal tady tolik halbů. Nebyl by, že to je také pod tím týmem, tyjo. A řekl by, že to možná bude ten Kmer. A nebo... Nebo že by šedej, když ten... Možná šedej, možná šedej. To je fuk. Nebude to hrotněji, koukneme v rychlosti na statistiky. Z to teda armády u mě, oni asi úplně nezahození. Zajda měl taky 96. No a měli jsme potom větší armády, co se týče ekonomiky. Vedom, klasika, dobří ekonomika. Asi měl teda nejslabší ekonomiku, až teda po Kmérovi, který dostal na hlavičku. Jinak tu, jak jsem říkal, no, jinak ostatní pak hráli silně na ekonomiku. Trošku se jim to stalo osudným. Dokonce Fluffy, která měl potom i dva reliky. Taky byl relik. Vida, že reliky byly poměrně silně využity. Mě tam pomohl hodně Imp Time. Tom. Zelený má dobrý časy. Jako je fakt možná škoda, že ten Kmer našel rychle do nějakého castle dropu. S tím, jak zelený byl rychle v těch dobách, tak byl schopný nádherně podpořit. Pokud by se šlo s hradem, tak bajvočko, tak by v 14.30 mohl třeba jít stavět hrad ke mně. A tady Mongol by byl už schopen mít pár Cav Archerů na pokrytí. Já si myslím, že měli velkou, velkou příležitost mě sundat. Velkou. Protože já bych ještě 11 minut neměl, po 10 minut bych prostě ještě neměl imp. Pak by záleželo, jak bych byl schopný se udržet proti těm slonům, neudělat si tam někde díru. No, bylo by to hodně těžký za mě. Jenom 145 vidlí. Konec teda z toho byla taková klasická defenzivní arénka. Tak jak jsem říkal, snad jste během toho neusli. Ale i takové hry zkrátka jsou. Já vám děkuju za sledování, zatím se mějte a ať se vám daří.